Nazdárek 60, já vás zdravím u dalšího dílu, tentokrát již 7. nebo 8. 7. tuším, že 7. dílu našeho Shakes and Fidget dobrodružství. No a my se vrhneme hnedka na svět 2, kde máme vlastně popcorna. Tyjo, na něm už jsem nevěděl dlouho. Já jsem teďka si dával takovou menší pauzu a tak se podíváme, proti komu jsme prohráli. O, 176. Ojo. Prosím tě. Tak, jinak, podíváme se. Oni mají české videa, hrozně rád se na ně dívám. A Malka se... Ježiš, tak to je, děkuju, strašně moc děkuju. Tak, máš super videa, máš Skype. Mám Skype, Skype jenom je v popisku videa, pokud na mě chcete kontakt. Takže určitě se podívejte příště ve videu. Ahoj, máš super videa, mohl bys mi komentovat moji postavu. 154. Epic, paráda, to je výborný. Další epic perfektní. A líbí se mi, jak tady máš tady tohle jinak zbarvený. To bych chtěl taky, to nevím, jak se to dělá. Perfektní postava, výborný, no. Vypadáš docela silně, perfekt. Perfekt, tak dále. Sum, cti ve videu. Ahoj, jsem ve videu, juchu. Kurčák, ahoj Denisko, ahoj tady tvůj věrný fanoušek Zaty. Ten se ti postavil na sochu. No tak to je perfektní, ahoj, díky. Tak, co dál? Máme tady ještě něco? Nemáme tady nic. OK, takže se vrhneme do zbrojírny. Tak, obratnost inteligence, nic. Inteligence 332, ano. 234, jo, to je stejný, takže to koupíme. Za jednu houbičku. Nemáme prachy? Aha, 47 tisíc, začetl 4 tisíce, OK. Tak, tady máme za 15 těch velkých, to nevadí. A nic, OK. Takže jo, podíváme se do cechu, máme tady boj, hubičkář furt bliká, necháme ho blikat, 445 tisíc, tak zkusíme tohle, tak co máme v podzemí, koho máme, jo toho trola, toho nevím jestli dáme, toho dávám strašně dlouho a nemůžu ho dát prostě, je hrozně těžký nějaký. No nic, nevadí. OK, že zkusíme na někoho zaútočit, třeba Zerga. Nebo Dustman. Tyjo, ten je silný. Má velký útok, zkusíme tohle, ale ten má hodně AP. To bude problém. A je to 176. Zkusíme. Za to nic nedáme, když se zkusíme. OK, takže mi dal kritik, perfekt. Blbec, blbec. Tak, OK, takže jo, takže... Takže se přesuneme na další postavu, vlastně což je... Náš Lachim. Asi taková hodně silná postava, kterou mám hodně rád. Tak, na koho zautočíme? Zkusíme jako zautočit prvé. Tady tenhle vypadá, že by mohl padnout. Zkusíme. Oh, ten má ten vysavač. No jo, Lachy mě zase nesklamal a už se blížíme k hranici 1900 neboli 2000 rank. Takže paráda. Už se těším, až budu 2000. Tak, podíváme se do zbrojky, nic. Ty 339 to máme, nic, počkej, ještě 47, 259, jo, to je lepší, tak nic, tak, tady máme elík, peráda, ale nemáme prachy, máme prachy, inteligence 325, nechci, obratnost, nic, síla, inteligence 325, nic, OK, OK, dobře, jo, máme těch elíků, to už bychom to měli naházet do sebe pomalinku, tak, nemůžem, můžem, jo, můžem, takže jo, takže já to nechám takhle. Podzemí můžeme za 7 minut, takže potom zkusíme podzemí a vlastně už jsme útočili, že jo. Takže dáme aspoň, počkej, já jsem chtěl něco hodit do záchodu, ale nebudu mít prachy asi na to. 70 tisíc, mám 80 tisíc, takže tam můžeme hodit třeba tohle. Je parádní, zase epic, zase elík na ten, na inteligenci, takže paráda. Tak, tyjo, tady to mám ještě hodně, 325, to nic nemůžeme prodat. Tak, paráda. To je paráda, že tady máme do 24. Takže to je paráda, když přidám tady tohle, tak to bude do 27. Výborně. Tak, to taky. Takže, no, už jsme útočili? Už jsme útočili, paráda. A spodu ještě dáme. Tak, 516 tisíc. Dáme za 516 tisíc. OK, takže jdeme na další postavu, což je Lamert. 175, už jsme dali level up. Vidíte, že už jsem taky 1888 v ranku, takže jsem se hrozně posunul, to je perfektní, takže zkusíme hnedka boj. Jo, to dáme úplně v klidu. Podle mě, aspoň. Doufám, že nás... Oh my god, no dalo nás, nevadí. O kousíček. Tak,
Pošta. Ty na nás zautočil nějaký sorry. 80. Oh, ale mám nás dal. Kuře, pochovala. Pěkné videa, toč dál a hodně štěstí. Ať už si dáváš to podzemí. Já tam mám 10 z 10 v level 163 a dal jsem to moc brzo, už si to nedávám. Už si to nedávám. Jako nedává? Jo, takhle, jasný, no. Tak potom už je to jasný, potom už jsou silnější a silnější, to už je jasný, že si to nedáváš. Ale třeba si to potom dáš. Točíš super let's play, toč dál. Výborně, děkuju. Strašně děkuju. Tak, cech, to nic. Cech, ježišmarja. Tak to asi nebude už nic od vás. Děkuju za ty zprávy, to je perfektní, že mi takhle píšete. Já budu rád, když mi budete psát zase nadále. Úplně výborný. Tak, 565, 808 tisíc, tak máme nějaký prachy, máme 128 tisíc, že si něco koupíme, hodíme to do záchodu. A za 15 hůb skoro. Koupíme tohle, nic. Nekoupím tohle. A hodíme to do záchodu. Tak. No pojď ho nem. Výborně, 125, kolik tam je potřeba ještě dost, že? Takže to nic, ok, takže podzemí můžeme za 4 minutky. No a teďka vám ukážu, nebo ještě vám neukážu, ještě vám ukážu, ještě počkej. Jo, ještě jsem vám chtěl jedno zmínit, něco jsem vám chtěl říct, přesně tak. Ta postava Hippo 99 je vlastně tenhle. Já vám ho ukážu tady v ranku. To je vlastně tenhle lučišník, tak toho vidíte tady, že by ho rád vyměnil za nějakého kouzelníka. Nějakého silnějšího, takový level podobnej. Když tak mi napište do zpráv, pokud máte něco takového, že byste třeba vyměnili nebo tak, nebo máte kamaráda, že bych chtěl třeba vyměnit nebo tak, tak určitě dejte vědět. Já nevím, prostě já s těma, jako s těma průzkumníkama nic moc neumím, jako nějak se v tom nevyznám, jako já spíš prostě kouzelníky a v tom mám prostě obrovskou zálibu. Takže když tak mi napište, dejte mi vědět, pokud máte kouzelníky. Tak jo, takže jdeme na další postavy, máme tady další dvě postavy, o které se starám, jsem na ně strašně hrdý, protože jsou to krásné postavy, výborné postavy a já vám teďka ukážu. Tady je první, 256, což je Rosy z cechu Latenční gladiátoři, kde jsme vlastně všichni. No a podíváme se vlastně, jo, máme tady Piráta temnou vouse, tak. Takže tak, je to výborná postava, je rank 183, což je výborný, je to perfektní postava. Já jsem za ní strašně rád. Ani nevím, jako, jak víc poděkovat vlastně Čáry Fukovi, že mi dovolil se u ní starat. Takže jsem strašně moc rád. Je to perfektní postava. Jej. Dali jsme ho. 261. OK, tak výborný, perfektní. Takže já vám za chvilku ukážu podzemí, vlastně vidíte, že tady mám pekelního Elgora, jako na Hippovi, ale tady vlastně už je 44. podzemí, teda věž, vidíte, že tady už je toho plno těch epiků, i tady vlastně. Ještě tady mám sice všecko vyepikovaný, protože tady tohle hejzlíka, s proměnutím, nemůžu prostě dát ani za nic. Takže ho zkusíme teď konc. Doufám, že mi třeba dáte trošku štěstí. No nevím, já bych to přeskočil. Ten Marek mě štve, že mu nedává víc, on by mu mohl dávat kritiky, protože on má hodně štěstí, ale ty kritiky mu moc nedává. No, uvidíme. Je to tohle vlastně obratnost, že by měla Kunigunda tady zářit. Ale bohužel má hodně vyhnutí ten blázen, zrcadlený blázen. Vidíte, že prostě má sami vyhnutí skoro. O 12 000, to je ještě moc, bohužel, to nedáme. Ale Rosy mu taky hodně bere, jako strašně moc, na kouzelníka mu bere hrozně moc. To až koukám, jako. Vidíte, že prostě ho hodně ubral. Takže to ještě chvilku potrvá, no. Tady potřebujeme tady vyměnit nějaký, já jsem se díval. Všechno, počkej, tady něco potřebovalo vyměnit. Ne, tady to nebylo. Něco prostě tady bylo. Nevím. I don't know, nevím, teďka si nespomenu, prostě něco to potřebovalo vyměnit. Každopádně dáme si tady úkol 2 miliony, nebo jo, 2 miliony. Takže si dáme tohle a zkusím hodit něco do hajzlíku, já nevím, já se právě nejsem jistý, jestli jsem tam už něco házel nebo ne. Ale myslím, že jsem tam už házel dneska. Fuj, to už tam je. Takže zkusím, je, paráda, elík. Štěstí, inteligence, 500 nic.
Počkej, inteligence, počkej, tenhle. Já se podívám tady. Já chci, aby vlastně ten, aby jsme si trošku rozšiřovali, musíme i v dalších díle určitě budeme vylevelovávat ty naše pomocníky. Takže určitě se na to těšte. Jo, tady máme epic, tak to nic. Počkej, kolik chce za to? OK, takže počkej, já zkusím vylevelovat tu Kunigundu, tak aspoň tak. Kunigundu. Tak, 809 tisíc, máme 500. O, za houbičku to nebudu dělat. Zatím máme 50 hůl, vidíte. Jo, a tady jsem vám chtěl ukázat tenhle epic. A já už vidím, že ho prostě musím koupit. Vidíte, tady tyhle, ta peruka má 286, všechno, vlastně ty atributy, ne všechno, ty tři atributy. A tady to má taky tři atributy a vlastně chce to tři, má to vlastně 329 a chce to 15 hůb, což je docela dost. Ale já to prostě do toho daruju, protože fakt tenhle epic je o hodně lepší a určitě se vyplatí. Takže potom, až budeme mít ty 2 miliony, tak určitě do toho budu. Určitě do toho půjdu. Tak, jinak vlastně tady nic není, kromě toho epiku, který koupím. Počkej, máme na sobě, nemáme na sobě, že to hodíme na sebe zrovna. No a podíváme se na další postavu, což je Xtres, taky zlatenský gladiátorů. Máme tady vlastně ten prachový vrhač, což je úplně perfektní epik, který vidíte, máme tady ten kouzelný klobouk. Máme tady všecko vyepikovaný, kromě těch bot. Jsou silný, tak tady máme nějaký. Tak, výborně, dostali jsme další houbičko, máme 44 hub. No a tady si zkusíme podzemí, holky a hoši. Tak, zkusíme zaútočit. 257. No, výborně, krása, 199. Tak, tady máme vuvuzelu, kterou nepotřebujeme, vám hnedka ukážu proč. Tak, jinak, tohle hodíme do záchodu. No, to už tam je, 163 tisíc, ne, 1 600 000, aha. Takže můžeme něco koupit. 800, 900, takže koupíme za tohle za 800. Zkusíme to hodit do záchodu. Já nevím, si nejsem jistý, jestli tam něco házel nebo ne. Neházel, OK, inteligence 534. Tak, podíváme se na své pomocníky. Tak, tohle mi padlo včera. A tohle mi padlo včera. Tady máme teďka Pinokia, takže uvidíme, co nám padne. Já chci hodně. Tak, to je 509, 530, paráda. Tak, já chci vlastně, jak jsem říkal, chci, aby ty pomocníci byli právě jako co nejlepší, takže je chci levelovat a chci je taky jako hodně vyzbrojovat. Každopádně ten Pinokio, nevím, kolik má HP nebo tak, takže se na něj zkusíme podívat a zkusíme do té věže jít. Tak, jdeme. Aha, tak to je var. Takže tady by měl barbarský Bert nějak trošku pomoct. Aha, moc se nestalo. Tak uvidíme, kolik mu ubere Marek. Já to nechám aspoň trošku, protože bych se chtěl na to podívat. Na Pinokia. A to by mohly být kritiky, mohly být víc kritiků. Tak, všem Kunigunda zabere trošku. Tyjo, to moc nebere. Bude těžký ten Pinokia. Vyhnutí, paráda. Tyjo, je docela těžký. Ten bude těžký, Pinokio. Ale my ho třeba dáme. Oh. Pojď, stresuj. Pojď. Oh, 4 mega, to vypadá velmi nadějně. No. Yes. Krása, nádhera. Výborně, krásný. Takže na vlačníka máme brnko, všechno 245. To vypadá velmi pěkně teda. Tak, si ho hnedka hodíme na vara. Jo, super, výborný. Tak vlastně ta vůzela, no abyste věděli, takže tohle mě vlastně padlo, tohle je hodně lepší vlastně, takže tak. Teď tady máme ty kouty, nevím co to je, to jsou 3x3 přání, takže to zkusíme za houbičku. Aha, tak to je ten, takže to bude na Markovi tohle. Oh, to vypadá velmi, velmi nadějně. No, Marku, ukaž se. Oh, takže se neukáže. OK. A to bude hlavně na nás, to bude hlavně na nás. Tak, Kunigunda mu moc neubere, ale to bude hlavně na nás. Ano. Ano. To vypadá velmi, velmi, velmi nadějně. Ano. Nádhera. Tak, 247, všechno. Výborný, krása. Tak, pro koho bychom to mohli mít? Já si tady vylevluju tady do 165 Kunigundu. Tak, 247, tady to vypadá líp. 213, takže to dáme na toho vara. 213, tak to bychom mohli dát kam? Na sebe asi ne, že?
No, na sebe asi ne. Takže OK, že to když tak potom hodíme do záchodu. To nemůžeme hodit do záchodu. OK, takže já budu muset něco vyhodit. Tohle nemůžem, takže musím vyhodit tohle. OK, takže tohle si nechám. To přetáhnu semka. Tak, perfekt. Takže jdem zkusit ještě jedno. Já bych zkusil ještě jedno. Tady tohle ne, tohle je těžký. Ale zkusíme ještě jedno. Tak, tady máme tady opilce v botách. Já jsem chtěl říct kocoura v botách, ale to opilec v botách. Tak, pojďme. Doufám, že dáme ještě aspoň jedno. To by bylo docela pěkný dneska. Tak, ještě Kunigunda. Doufám, že něco ubere. A nic moc. Ale extra zřeby. To vypadá taky velmi nadějně. Ano, pojď ještě. Ano, perfektní. Démocný náhrdelník nám padl 295. Perfekt. Tyjo, dneska to je perfektní, fakt výborný. Super. 295, to bychom mohli jít na něho, tady určitě štěstí, tady je 258, tady síla 512, takže já to dám tady místo toho štěstí, protože to se mi zdá takový to štěstí nic moc. Tyjo, máme tady, já budu muset to vyhodit všechno. Tady ty piké zatím prodávat nechci, protože uvidíme, co se s něma ještě dá dělat. Tak, zkusíme ještě teda jedno, zkusíme třeba do 40 hub. A tak tady bude naše Kunigunda zářit zase. Tohle je na obratnost. Tak, doufám, že Kunigunda zazáří. Vyhnutí. Oh, no tak 15 mega, to ještě je ještě hodně. Tak uvidíme, co s tím udělá Express. Tak ještě nějaký kryty, to chce. Pojď, kryta. Oh, krása. Kryta. Nádhera. Škoda. Zkusíme ještě jednou. Marku, pojď nějaký kritiky. Ještě nějaký kritik. Škoda. Škoda, Kunigunda. Tam musí dát hodně. Vyhnutí. 11, no tak to nevím. Ať mi nedává ty kryty. Pojď stresu. Pojď. Jo, 5 mega. Pojď. Nádhera. Pojď. Nádherně. Máme na průzkumníka ten Brnko. První. Kiris New Motrouby. Paráda. Takže super, tyjo, to jsem rád. 508, tady bylo štěstí. Paráda. Perfektní. Super. Tak to můžeme vyhodit. No a co říkáte, zkusíme ještě jedno? 260, tady zatím dám nějakou hospodku. Tak tady za 2 miliony. Takže zkusíme do 39 hub, potom si je naberem. Tak, tady máme posledního Zirála a to je na sílu, takže to je tady na našeho vara. Takže doufám, že nám něco vzal. Tak, to bude těžší. Je to 236. Oh. No nic moc, tak doufám, že Kunigunda nám pomůže. No jo, ta je dobrá. Tak. 14 milionů, tak uvidíme. Jo, tak toho máme. Ten je náš, 2 miliony, krása. Krása, extra si, to je naše další podzemí. Yes, dneska 4 podzemí padly. Yes, krása, všechny 253 na válečníka, myslím, že ani boty na vara nemáme. No, máme na vara boty, máme 265, 253, to je horší, uhu. Špatný, OK, takže nic, takže je budeme muset vyhodit. Ty nepotřebujeme, OK. Tak, takže zkusíme, no, nebo ne, zkusím, až v příštím díle zkusíme další. Takže já vám strašně moc děkuji, že jste se koukli, když tak, kdybyste chtěli, tak mi pište ohledně toho hypa. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě zanechte like, pokud byste chtěli další podzemí a věže, tak zanechte taky like a zanechte nějaký pěkný komentář, určitě mě to motivuje k lepším a lepším výkonům ve videích a podobně. Takže strašně moc děkuji ještě jednou a mějte se, ahoj.